policie. Pan inženýr, architekt Ondřej Tuček a máme tady ještě městského architekta. Takže pochopil jsem, že pan architekt Matyásek to dneska vidí poprvé taky jako městský architekt. Ne, já do toho koukám dlouho, jenom ono to má prostě vývoj, že jo? Tak, nějakej. Tak. No, a vy nám to tady dneska představíte a řeknete, máte týden na připomínky. Jako, sorry, ale to jsou věci, které opravdu my bychom potřebovali prostě bavit se s váma o tom, komunikovat, řešit ty věci. Kolik lidí by tam tady žilo, protože vy jste hovořili o nějakých počtu bytů, ale samozřejmě nevíme, jestli to je 2KK, 3KK. To je otázka dost složitá, vzhledem k tomu, že neznám konkrétní investiční záměr pro jednotlivé domy, jednotlivé velikosti těch bytů, které bude developer chtít nebo město stavět, pro koho, tak nemůžu vědět, kolik bude bydlet lidí, nevím. No tak asi tušíme, když ten počet nějaký orientačně tenhle ten je, tak asi bychom měli orientačně vidět, jestli to bude 500, 600, 800. Tak zcela orientačně v bytě o 70 metrech čtverečních může průměrně bydlet tři osoby. To znamená, průměrně orientačně si můžeme to číslo bytu vynásobit třemi a získáme zhruba průměrně počet nových obyvatel. To ani není na pány architekty, ale spíš na zde v nepočetném množství přítomné zástupce města. Budou tam muset bydlet lidi 10 let, než to budou smět prodat. Hned co se to trošku obsadilo, tak tam bylo realitka, že to prodá. Proč to město z nás dělá takové hlupáky? Jako takový, co jsou otázky na zástupce města. Já jsem právě proto chtěl, aby seděli vepředu, aby nám tohle všem řekli, protože pak člověk neví, jaký mají záměry. Jenom vám odpovím. Já vím, že to je územní studie. Já jenom to říkám to ze široka, protože vy mi nám dáváte týden na to, aby jsme se vyjádřili k něčemu, co tady vidíme na 20 metrů. A upřímně vám můžu říct, že já detaily teda nevidím. Ani ty písmenka, ani ty čárky. To pro mě není jako srozumitelný. První studie společnosti Trigema jako toho developera, který tady byl nepřímo zmíněný, tak pocházeli ze září. Bavili jsme se tady v září roku 2021, takže jsme o 8 měsíců později, ale teď vy nám dáte týden. Takže 8 měsíců na tom někdo pracuje, nějak se to řeší. Bez nás. Bylo nám slíbeno, že se to bude řešit za naší účasti s náma. Už ten první vstup s panem architektem Tučkem bylo slíbeno ze strany města, že bude za naší účasti jako nás, jako obyvatelů. Zase to bylo o nás, bez nás. Proč nás takhle tlačí čas? Nezlobte se na mě, i vedení města, nezlobte se na mě, tímto způsobem se komunikuje s veřejností? Tak se vyjádřit můžete, budete mít zhruba 3 minuty na to, abyste sdělili dotaz, na který vám tady architekti budou odpovídat. Informovanost, aby lidé přišli na veřejnou diskuzi, tak také je slabá. Jsem si v Čáslavských novinách, tak jsem si přečet na stránce číslo 3 větu. Do konce května bude vypracována urbanistická studie pro oblast nové bytové výstavby Prokopa Holého. Do konce května. To je jediná zpráva, která je tady v těch novinách o této velké akci. To je realita. Do týdne připomínky, to mi přijde taky neadekvátní vůči tomu velkému problému nebo tomu tématu. Jako opravdu nátlak na nás. Fakt nátlak. Vy nám dáte týden. Diskutovat delší dobu, ne jako na jedno sezení, ještě když ten materiál vidíme dneska poprvé v životě všichni. Když jsem viděl tu zastavovací studii, tak mě praštil 12 metrů před mýma oknama 5-patrový věžák. Jo, to bylo něco, s čím jsme nepočítali a co je úplně v rozporu s tím, co prostě jsou ty základy architektury, které jsme se učili. Jo, ať je to stínění, ať je to clonění, ať je to komfort toho bydlení, tak na mě ten prostor prostě působí stísněně. Kolik osob to zpracovávalo na městském úřadě? Ty podklady pro zastupitele, aby měli správné informace, aby se rozhodovali na základě správných informací, protože to je zásadní přece dokumentace k jakýmukoliv procesu, to tady známe už z minulých problémů. Kolik osob to zpracovalo na městském úřadě? Máte to tam zase, to já myslím, že začleněné, ale samozřejmě to gro, tu gro práci jsem tam samozřejmě pak odváděl já. A ty podklady jsme dostali od firmy Trigema, tu vlastně ten výcuc takzvaný, tak jsem připravoval. A naše kolegyně to sepsala a vlastně nějakým způsobem pak to šlo k zastupitelům. Docela zásadní, co tady vůbec nepadlo, tak mi přijde, že veliká škoda, že na tu plochu, slyšíte mě snad všichni, ne?
nebyla vůbec vypsána žádná architektonická soutěž, která by vlastně dokázala reagovat aktuálně i historicky na to, co se v tomhle městě děje. Dobrý den, já se jmenuji Monika Števcová. Já jsem se chtěla zeptat, jestli by skutečně nešlo ještě dneska to odložit a skutečně vypsat nějakou tu architektonickou soutěž. Já vzhledem tomu, že je za 2 minuty nebo za 5 minut 9, já si myslím, že si musíme dohodnout další postup a já bych za tím účelem vás požádal o 5minutovou přestávku, abychom pak přijali stanovisko.